Takže je to dneska hodně takový, když to někdo pak sleduje, poslouchá, není to úplně podle mě dneska multiplikační kázání, protože tohle kázání je prostě čistě pro tenhle ten sbor, pro Mozaiku, pro sbor působící v Hradci Králové. Začnu příběhem z knih Mojžíšových u Bohem vyvoleného a milovaného národa, který spadl do egyptského otroctví. My asi ten příběh známe. Pak přišel Mojžíš, to byl takový boží hrdina starého zákona, jeden z mnoha, i když měl své mouchy, ale to prostě máme my všichni. A Mojžíš vyvedl vyvolený lid z egyptského otroctví a vedl ho do zaslíbené země, do místa, který Bůh slíbil tomu lidu, kde říkal, že se budou mít nádherně, že tam bude spoustu medu, to byla jedna z takových věcí, jako že to bude fakt sladká země, že je to země, kde vy budete vládnout, kde se budete mít skvěle. To je prostě místo, kde vy máte být, kde já jako Bůh vás chci mít. A ty vyvolený národ, když šel, a byla to dlouhá cesta, taky nejdřív pronásledovali celý egyptský vojsko. A Bůh je ochránil, prostě to vojsko utopil v moři. Pak šli dál a přicházeli různý pokušení, šli po poušti, nebylo to jednoduchý. Bůh jim dával jídlo, Bůh jim dával pití, když potřebovali. Furt jim prokazoval svoje milosrdenství a stále je znovu a znovu dokazoval, že je vede do zaslíbené země, do země, kde budou s ním. Oni zažívali otevřený nebe. Každý ráno, když se zbudili, tak padala z nebe mana. Jo? To prostě z otevřeného nebe Bůh svýmu lidu něco přinášel. A udělal, když bych o tom měl říct nějak jako po svým, tak bych řekl, že udělal fakt ranec zázraku, jo? Aby ten svůj zaslíbený lid dovedl do zaslíbené země, nebo vyvolený lid. A co čekal ten Bohem vyvolený lid, co je čekalo, když vstoupili do té země, kterou jim Bůh přislíbil dát, kde jim jasně ukazoval, to je to místo, kam vás chci dojíst. Znovu a znovu. Oni vstoupili do té zaslíbené země. Ještě tam byly různý kotrmelce, ale to přeskočíme. Přeskočíme jednu generaci, bohužel. Stálo tam Jericho. Město s ohromnýma hradbama. A další velký města. A na tom území, kde měla být zaslíbená země pro Bohem vyvolený lid, už to snad zopakuju naposledy, bylo 31 králů, různých králů, s různými vojsky. A všichni tadyhle ty králové, to Jericho, další opevněné města na tom území, říkali, hele, nám je úplně jedno, co říká tvůj Bůh, tady nemáte co dělat. Nikdo je tam s otevřenou náručí nevítal. Naopak je chtěli všechny vyhnat, chtěli se jim postavit. A čekalo je spoustu bojů, který museli vést. A proč to říkám? Protože si myslím, že to je paralela na vznik jakýkoliv církve na určitém místě, kde si Bůh povolá. Kde stojí. Je to paralela pro situaci Mozaiky v Hradci Králové. Nejsme v době starého zákona, takže já aspoň doufám, já jsem nikdy na staršostu vašeho sboru nebyl, ale myslím si, že neplánují to, jak jako převezmou moc v Hradci a nevedete tady nějaký tichý odboj, že byste nakupovali zbraně. V dnešní době by to šlo možná i líp než kdy dřív, ale věřím tomu, že tohle to se na staršostu Mozaiky neprobírá, ale jste tady. Po 21 letech v Hradci Králové a věřím tomu, že víte, že tohle je místo, váš domov, kde má domov Mozaika, zaslíbená země pro tuhle církev. A možná není vše takové, jaké jste si přáli a vysnili. A možná se nám může zdát, že ta práce, co jste tu za ty roky pro evangelium, pro dobrou zprávu, pro Boha odvedli, nedosahuje tíživých výsledků. A občas můžeme mít pocit, že je nebe zavřený. A právě v těch těžkých chvílích se s váma chci vrátit k tomu příběhu Jozua a dobývání zaslíbené země. Je vedl Bůh na místo, kde řekl, tady máte být, měli jeho požehnání, ale měli přiložit ruku k dílu a bojovat za ten svůj nový domov. Obsadit to místo. Začít mu vládnout. Bojovat, aby se ta zaslíbená země stala skutečně jejich novým domovem. A i v těch těžkých bojích, a byly to těžké boje,
zažívali, že nebe je otevřený. Když do těch bojů vstoupili, zažívali, že Bůh jim žehná. A jak když mnohdy vedli boje, ve kterých byli v oslabení, tak vítězili. Spadly před nimi hradby Jericha. Hradby, které se zdály být nedobytný. A tehdy to znamenalo porazit 31 králů. Dobít do té doby nedobyvatelné místo. A co to znamená dneska pro Mozaiku? Dobít zaslíbenou zemi, dobít Hradec Králové. Ať jsem to možná špatně sklonoval, pardon. Jaké krále jste za tu dobu pokořili? Jací, a možná ještě důležitější otázka je, jací králové nad vámi stále vládnou, nebo s nimi svádíte těžký boje. Poprosím fotku. Já jsem ji dneska udělal taky poprý, ale hodněkrát jsem o ní slyšel. Kuba, jeden z mála lidí, co jste do krásy. Druhou? Aby jsi příště měl tak dlouhý proslov na úvod, nebudeš chválit. Tak, tohle je začátek Mozaiky. V jednom obýváčku. A když se tady teďka kouknu po vás, po tomhle místě, to, že máte i kavárnu na Mícký a dál, to je úžasný, kam to došlo. Ale celou tu dobu, co jsem přemýšlel o tomhle kázání, už to možná můžeme vypnout, co jsem se modlil, co tady dneska sdílet, tak jsem vnímal, že Bůh má pro Mozaiku vzkaz. A koukněte se na tu, nebo už jsme to viděli, na tu skvělou proměnu, kam se Mozaika skutečně posunula. V lidských očích si říkáme, tohle byla startovní čára, my jsme tak daleko. A já jsem celou dobu vnímal, že v božích očích, v té boží perspektivě, jste dosáhli hrozně moc věcí, ale furt je to startovní čára pro to, co všechno pro vás Bůh má připravený. Že když se dneska podívá božíma očima na tuhle církev, tak ten potenciál, co je tady, to je zatím jenom obýváček. No to může vypadat, že to je úžasný, ale Bůh má připravený ještě daleko větší věci. A berte tohle jako takový důkaz toho, že ten posun, kam jste se dostali za těch 21 let, že jsem vás Bůh dovedl, ale je to pro ně furt startovní čára. A pro vás ve vašich životech, ve vašich rodinách, na vašich skupinkách a jako pro církev Mozaika daleko větší věci. A chce otevřít svý nebe. Je to krásný téma téhletý říjnový série. A k budování církve v tomhletom městě je třeba si znovu připomenout jeden hrozně moc důležitý fakt. Žijeme v trošku jiný době než Josue. Máme novýho velitele, který přišel sem na zem. Žil tady a zemřel za každýho z nás, za každýho v téhle místnosti, za každýho v tomhle městě. A náš vrchní velitel se jmenuje Ježíš. A když tu byl na zemi, tak nás vyučoval, že máme jít mezi ostatní lidi a zvěstovat dobrou zprávu, evangelium. Protože evangelium je klíč. Matouš, 28. kapitola, 18. až 20. verš, jestli si to chcete najít v Biblích, v těch mobilních předpokládem. Ježíš přistoupil a řekl jim, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učeníky. Křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s váma po všecky dny až do skonání tohoto věku. Církev, Mozaika. Místo, které spojuje, je to i ve vašem heslu, to trošku rozvedu, Kristovi následovníky. A církev má svý řady rozšiřovat. A pokud to nedělá, tak snad ani není církví. Ale to zní hodně drsně, ale to je prostě realita. Tohle má být totiž úplným kořenem, základem DNA jakýkoliv církve. Evangelium je základní stavební kámen. Bez toho nelze čekat boží požehnání. Bez toho nelze čekat otevřený nebe. Pokud tu nejsme pro druhý, pokud tu nejsme a nehoří nám srdce pro ty ztracený venku, tak nejsme boží církví. A Mozaika je církev, která spojuje. Chcete tvořit otevřený společenství?
protože, a to vím, protože už dlouhý roky jsem, doufám, dobrý i po dnešku kamarád Kuby Limra, i Patrika, a fakt na nich vidím, i na dalších lidech z vás, že berete ten Ježíšův rozkaz vážně, sdílet evangelium, dobrou zprávu, šířit Boží království. A díky, že to tak máte, protože se to nezdá, ale jste inspirací. Byli jste inspirací a takovým jedním z důležitých impulzů pro vznik přístavu a pro to, co se dneska děje na Černém mostě. Ale pojďme si společně teďka dneska tady položit otázku, toužíte po stejných věcech jako tehdy ta parta v obýváku? Je to tady pořád? Je to v té mozaikovské DNA? Protože aby mozaika se dostala dneska sem, tak v nich musely být ty touhy po probuzení, po velkých věcech. Hlad po tom, že Bůh bude jednat. A to bylo důležité, aby s nima Bůh mohl z té startovní čáry vyrazit. A je to stejně tak důležitý dneska. Je to tady? Ta samá touha? Ty lidi na kolenou, co klečí a modlí se za tohle město, protože jim o něj jde? Protože pokud tady ty touhy z našich srdcí mizí, tak není důvod se dál namáhat. Proč tvořit církev? Když tohle v církvi mizí, není důvod v ní být dál. Je to o naučení chodit se v té boží perspektivě. Všichni asi známe příběh s rozsévačem. Vyprávěl ho Ježíš. Bylo to asi dost zaměření na tom, jak prostě budeme šířit tu boží zprávu a že ne vždycky se nám bude dařit. A bylo to o tom, že rozsévač šel, měl semínka, házeli na různý půdy a ty půdy nebyly úplně dobrý. Vlastně úspěch toho rozsévače byl jen 1/4. Což občas lidi říkají, no to je pak těžký šířit evangelium. Já bych chtěl upřímně zažít, že každý čtvrtý člověk, který mu řeknu evangelium, uvěří. To by bylo skvělý. To by, myslím, dneska česká církev vypadala jinak. Takže i když si občas říkáme, to je málo, 25%, kéž bychom těch 25% měli. To je krásný zaslíbení. Představte si, že každý čtvrtý člověk, se kterým byste mluvili o tom, čemu věříte, by uvěřil. To je super. To bych fakt chtěl zažívat. Ale já dneska dost často slyším od různých kazatelů, od různých služebníků, že už vnímají, že fakt dlouhý roky zasévají na tvrdou zem. A ona to může být pravda. Slyšel jsem, že je tvrdá zem v Plzeňském kraji, slyšel jsem, že je tvrdá zem v Moravskoslezském kraji, slyšel jsem to od pražských kazatelů. A já nepopírám, že někde to může být fakt i slušná asfaltka. Slušná asfaltka, ne ta, co vede do Brna. Už tady nemám svoji brněnskou manželku, tak jsem si mohl dovolit tady ten vtip. A vzdáme to ale, pokud se nám zdá ta země takhle tvrdá? Ani náhodou. Protože takováhle půda by nás měla vést k jedné nejdůležitější věci. K Bohu. K tomu, že půjdeme k němu. Znova se vrátíme, znova padneme na kolena. A budeme se modlit za to, aby tu půdu on prorazil. Protože on je všemocný, on to dokáže. Tam, kde se může zdát, že je asfaltka, Bůh může vybudovat nádhernou zahradu. Tam, kde se mohlo zdát těm lidem v tom obýváku, že je asfaltka, že to nepůjde, co všechno je před nima, tam vznikla tady ta církev. Církev, která má přesah přes své město. A potřebujeme Boha, potřebujeme Ducha Svatého, potřebujeme evangelium v našich životech, potřebujeme ho žít, aby se otevřelo nebe. A lidi kolem nás mohli být proměněni. Tečka. A Bůh je klíčový pojítko. A čím déle církve a denominace existují, tak tím víc si myslím, že i ďábel přichází a nechá nás zabředat do takových hrozně hloupých debat, kde se pak rozdělujeme, ať už ve vedení, tak ale i jako lidi, co tady vlastně teďka sedíte na skupinkách, začneme řešit spoustu blbostí, které se ale vůbec netýkají Boha, které se vůbec netýkají evangelia. Rozdělujeme se na úplně maličkostech, prostě, že tady v Bibli je sloveso, který mi tam nějak nesedí, ta čárka je někde jinde. Takový maličkosti. Já myslím, že si teď představíte nějaký takovýhle věci, nechci tu dávat úplně příklady. A oni jsou to občas i možná důležitý starosti, ale nesmí být nikdy těma hlavníma. Protože je to nejdůležitější, o co nám v životě má jít. Jak Ježíš odpověděl? Miluj Boha
miluj lidi. To je to, o co tu běží. Pokud tohle neděláš, tak vůbec nemá cenu řešit cokoliv jiného. Miluj Boha, to tě propojí s dalšíma, co ho milují. A pak společně milujete ostatní kolem sebe a přinášíte jim evangelium. Ne proto, že se to musí, ale protože vám o ty lidi skutečně jde. A to je správný motiv. A ten v nás může vypůsobit jenom Bůh. A to je to místo, kde pak se otvírá nebe a Bůh posílá svýho ducha a žehná službě, kterou jakýkoliv člověk i sbor na tom místě dělají. A Mozaika je sborem, který spojuje. Vaši dva pastoři jsou v mnohým odlišní. Ale věřím, že v první řadě spojuje láska k Bohu. A to, že spolu chtějí změnit skrze svou službu v Mozaice tohle město. A Bůh je to pojítko. A jsem si na 1000% jistý, že kdyby Bůh nebyl to pojítko, kdyby v Patrikově a v Kubově životě nebyl Bůh na prvním místě, kdyby ho nemilovali, tak už by prostě možná spolu dneska nedokázali táhnout za ten jeden pro vás. A to není, že bych je podceňoval, ale to je proto, že to tak prostě funguje. Protože pokud tady jako jednotlivci nebudeme milovat Boha, tak nikdy nevydržíme pospolu. A funguje to u vašich pastorů, ale funguje to i u vašich osobních vztazích na skupinkách. Láska k Bohu nás spojuje. A církev Mozaice tady chce být církví, která spojuje lidi. Ale to, co z toho společenství skutečně udělá pak církev, je ta láska k druhým lidem. Ta, která vyplývá z toho, že milujeme Boha a on nás naučí milovat i ostatní kolem nás. Láska k ztraceným, k těm, kteří potřebují slyšet evangelium. A pro takový společenství Bůh otvírá svý nebe. A vrátím se k příběhu vyvoleného lidu v těch branách do zaslíbené země. Co před nima stojí? Jericho. Ohromné město se zdánlivě nedobytnými hradbami. A to byla lidská perspektiva. A my se musíme na svět dívat s tou boží perspektivou. Protože s Bohem v zádech a otevřeným nebem to byl jen první malý problém na cestě k získání celé té země. K poražení všech těch 31 králů. A vy už jste spoustu těch králů tady na tom místě porazili. Vyhráli jste spoustu bitev. Ale já jsem vnímal, že tu stále někteří králové jsou. Že se tu stále někteří králové pyšní a hrdě nadýmají a stojí. Já jsem, že působí prostě ve vašich osobních životech, vztazích na skupinkách i ve fungování sboru. A víte, jak na ně? Jak padlo Jericho? Boží lid se spojil a spustil válečný ryk. Teď vás nenavádím k tomu, aby jsme se pak všichni vydali před značku Hradec Králový a pořádně jsme si tam zařvali. To by bylo super. Možná by vás pak vzali do nějakého fanouškovského klubu Hradce Králové. Ale o tom to úplně není. Ale za týden máte velmi speciální neděli. Bohoslužbu chvál. A věřím tomu, že Bůh má pro tuhle neděli a pro vás jako společenství připravený velké věci. A že zažijete otevřený nebe. A věřím, že během toho večera, té příští bohoslužby, může spadnout plno hradeb. A věřím, že ten večer si Bůh použije, aby pokořil v životě Mozaiky a ve vašich osobních životech další krále. Že prostě ty hradby spadnou. Že je možná najednou uvidíte a budete se na ně moc vrhnout, protože už je nic nebude bránit. A chci vás pozbudit, mějte od té příští neděle velký očekávání. Očekávejte, že Bůh bude fakt jednat. Neřekněte si, že je bohoslužba, to je večer chval, to můžu přeskočit, můžu zůstat díl na chalupě a tak dále. Ne, já jsem fakt vnímal, že celý to mý dnešní slovo, já jsem jen předskokan. Já vás chci jenom pozbudit do toho, ať dorazíte příští neděli, protože to zažijete otevřený nebe. To bude finish týhletý říjnový série. A zažijete jako Mozaika vítězství nad nějakýma dalšíma králema. A jsem
hluboce přesvědčený, že i když ta doba je složitá, dneska jsme se tady modlili za Ukrajinu a další věci, tak i v této době má Bůh připravený pro vás jako pro církev krásné věci, do kterých chce s váma vstoupit. A že nebe je otevřený. A je třeba znovu vyrazit do boje a přinést do tohohle města evangelium. A skrze evangelium i zkoumat svý vlastní životy. Žijeme to. Máme tu touhu k těm ztraceným. Jsou u nás ty podobné motivy, jako v těch lidech v tom obýváku tehdy. A to už jsou odpovědi, které si musíte položit vy, nebo odpovědět si na to vy sami ve vašich životech. Já jsem se vás na to jenom dneska přijel zeptat, zase odjedu. Mám to jednoduchý, já se vracím do přístavu. My máme svých 31 králů, ale očekávejte velké věci, obzvlášť od té příští neděle.